Ty seš ale fešák. To vám určitě už někdo řekl, ale víte, co to doopravdy znamená? A teď dobře, Eirinku, poslouchej. Fešák se říká vykastrovanému psovi. Ale neboj, to se tě netýká. No a pozor, když někomu říkáte, že je hňup, tak mu vlastně říkáte, že to je vykastrovaný kozel. No a macek, představte si, že to je vykastrovaný kocour. No a schválně, Eirí, jestli tak víš, jak se správně nazývá vykastrovaný kačer. Možná, že to víte vy, tak mi to napište do komentáře, jsem zvědavý, jestli to někdo uhádne.